Přijměte pozvání ke mši svaté z kostela svatých Filipa a Jakuba ve Zlíně. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. I ve třetí neděli postní utvořme společně s farníky z tohoto města duchovní společenství s Ježíšem, abychom se připravili na prožití velikonočních tajemství. Všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. Živě v neděli od 10 hodin dopoledne na televizi Noé.